Čus! Ahoj! Já jsem Mopred a vítám vás u svého prvního vlogu. No a než začneme, tak si dáme intro! No a teď můžeme se pustit dál. Tak jo. No co to dneska bude? No, říkáš si vlog. A první? No já bych řekl třetí. Ne, tak to se mluvíte. Jestli myslíte crazy vlogy a teda pokud je na to odebíráte, anebo se koukáte na má videa, tak víte, už jsem natočil 2. No ale oni neměli nic společného. No a tak si ptáte. Případně, to asi bylo. No, mám tu témata. Za prvé, jeden pár z vás mi napsal do komentáře, že si dostal Vánoce. No a tak vám dát odpověď. Za prvé jsem dostal mobil, který za druhé jsem dostal hodinky, které teď dovolím vám nosit, ale když video doporučíte, ne, tak to nepůjde. No, v tom případě budu pokračovat. Potom jsem dostal dokonalý boty do přírody, vojenské army to, OK, tam jsem mi do toho vešel spoustu army věcí. No, a to je tak všechno. A co vy? Co dostali? Tak, kdybyste chtěli napsat, tak nám napište do komentářů, co jste dostali. Ale druhá věc. Chtěl bych se vás zeptat. A jedno ještě, který bych chtěl se mnou natáčet, tak napadlo, že bychom se spojili a natočili něco a tak se vás mám tak bych se vás chtěl zeptat, jestli to máme natočit a nebo ne. A jestli si říkáte, no, ani nám neřekneš, co to je. No a tak já vám to teda řeknu. No, my jsme se rozhodli, bychom chtěli dát otázku a když to nehodno, tak jim dáme nějaký money. No, ještě je škoda, že nemáme YouTube money, to bychom jim mohli dát. Ta otázka za $1. Kolik si dělá YouTuber? Jako já. Odpověď 2. 0. No a teď si další věc. A to. Co víte? Jestli víte, co bude slavit 20. 3. Víte? Co? Ne. No přece první měsíc našeho kanálu na YouTube. A jak to oslavíme? No na to se připravte 23. ledna. A pokud si na náš kanál a večeru se tam objeví naše videa. To je dokonalost. No a tak vás chci poprosit, jestli nám pomůžete a poradíte nám, jestli máme teda utočit to video, anebo ne. I pokud jo, tak se určitě toho nesmějete, protože tam dáme jako ještě otázky. Takže to je tak všechno. Takže adiós. Začínám. OK, já jsem profesionál, já hodím tu 50. Dobře. Já jsem chtěl hodit tu 20, teď hodím 50. No vidíš, já jsem chtěl hodit 3. No, co tomu říkáš, 25. Ale to můžu říct, já to nemůžu říct nic.